Hello lidstvo je dneska pondělí 10. října 2022 a já jsem se rozhodl obnovit takovou ani ne sérii, ale spíš takový připomínkový videa, který se z velmi praktického důvodu a z toho, jak si lidi furt stěžiju, že se k ním nedostávají videa, hodí. Jedná se o recap, rekapitulaci, to znamená, že si povíme, co se za minulý týden den událo. Akorát si musíme stanovit, jak ty datomy budou fungovat, protože, jak víte, Životní cyklus videa na YouTube je tři dny. Po třech dnech víte, jestli je populární, jestli ne, jestli na to lidi kašlou, nebo jestli chtějí další. Z toho budeme tady právě vycházet. A taktéž, že minulý týden se nám udála velmi nepříjemná věc, že kdy zhruba od čtvrtka do neděle byl YouTube úplně rozbitý a dokonce přes sobotu mi nešlo uploadovat videa na hlavní kanál a nastavovat interní nastavení videí na streamovacím kanále, jo? YouTube, nevím přesně, co to způsobilo, ještě se k tomu nepřiznali, časem asi přiznají, co se tam stalo, jestli to byl DDoS nebo nějaký napadení. Každopádně čtvrtek, pátek, sobota, neděla se YouTube rozpadal a nedostávali se k vám videa, zrovna ty, který jsem opravdu potřeboval, aby se k vám dostal, jako třeba vaření nebo první lore video o Battletechu, který bylo o skutečný, skutečného Battletechu, jako ne Univerza, ale té hry. Takže dopadlo to, jak to dopadlo, a my si tady ten recap uděláme a schválně je systém minulý něco z toho, co vám dneska budu ukazovat. Tak, systém to bude nejdřív hlavní kanál, pak streamovací kanál. A aby jsme vyplnili tu nutnost, aby každý video mělo svoje tři plné dny, tak budu dělat recap pondělky, jako je dneska 10. Takže příští, za všech okolností měl bych to si hnout, 17. a vezmu si 1. říjen až 9. říjen. Což je, te pardon, 1. říjen až 7. říjen, což je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dní. Krásně to vychází na den. A proč videa z 8. soboty, 8. a neděle 9. ne? Protože ještě jsou ve svém životním cyklu, kdy sobota bude objasněná s přechodem pondělka na úterý, čili z dneška na zítřek. Dává to, to smysl, já myslím, že perfektní. Každý video potřebuje 3 dny na YouTube, aby jsme věděli, jak se má. Takže pojďme začít hlavní tvorbou kanálu, a to je. První video 2. října 2022, Vyšehradské nebo Vyšehradské hry vrací úder, Game marshal 59, který za svůj cyklus, který budeme ukazovat potom teda týdnu, stojí na špatných 3318 sklednutích, ale v úcty od nich 208 likeů takže nějaký ten trafik tam je a to video samozřejmě projednávalo hry. Brali jsme tam, co, co se děje v World War 3 Open Battle, nic moc. Dorf jsme probírali, což je velmi nadějně vypadající strategie. Magna Regna, česká strategie budovatelská, která bude pravděpodobně soupeřit s Manor Lords, což je docela v A bude tam Velkomoravská říše, LH. Pak Die by the Blade, což je slovenský Bushido Blade, který nevypadal moc povedeně, takže doufám, že si to dát na čas. Dále, Silence of the Siren, z Čech opět, Heroes Like hra, která teda je silně, opravdu silně inspirovaná Songs of Conquest. Dále, jsme se podívali na umělou inteligenci NVIDIA RTX Remix, která doslova má pomáhat lidem s vzděláním remástru. Ukazovali to příkladem na Elder Scrolls Morrowind 3. Takže když jste šikovný moder a máte tenhle ten interface, tak to vůbec není špatná práce. No a finálně jsme se totálně vysmáli novýmu Warzone, kde arabštinu pos překládali asi tak jako Call of Duty Modern Warfare 3. Náhodně Google překladačem a lidi, co arabsky umějí, se jim neskutečně vysmáli, což je neskutečně vtipné. Tak, dále tu máme 3. říjen 2022, to je video, který už tady opakovat nebudu, protože bylo přijato tak negativně myšleno, myšleno apaticky, že to vůbec nemá cenu dělat znova a to byl takový bonusích, unboxích, unboxing náhodných salvage boxů z Battletechu, o co jde? Pouhých 2169 slednutí od 3. října, 188 lajků, like 2 dislikey, fuck you by the way, a já koupil jsem si Salvage Boxy Battletechu a chtěl jsem ukázat unboxing, jestli pak se na to lidi chtějí, byl to takový experiment. A vzhledem k tomu, že Battletech video, co jsem přidal předtím, rapidně přesáhlo 6000 zhlédnutí, tak vím, že prostě unboxing miniatur do deskových her absolutně nefunguje, i když moje nadšení na tom videu je naprosto jasný, Proj projížděl jsem i Sarnaviky, ukazoval jsem ty jednotlivé mech co mi z toho padly, ale bohužel, Tohle se evidentně na YouTube neoplatí dělat, takže ne, nebudu už dělat žádné další unboxingy salvage boxů z Battletechu ani těch větších krabic, jako třeba Clan Invasion packu. To evidentně je agresivně odmítáno na YouTube. Co ovšem explodovalo v popularitě a nikdo se tomu nediví, je video z 3. října 2022 můžete vidět, že to prostě bylo v jeden den a je dost možný, že ten manorol spotlačil ten Battletech, ale hej. Tohle to má dvě hodiny, tohle to má 35 minut a lidi preferují to dvě a čtvrthodinový hodinový video, protože se jedná o ban Bannerlord, ne, něco jiného. Bannerlords a to nás, no, okouzlo tak moc, že jsem to musel i streamovat. 9801 slednutí za let, ten cyklus, 509 lajků, 5 dislajků, jo. To, video na Bannerlords, což je tak čarovná budovatelská strategie, zatím jenom budovatelská, válka v tom má být plně zpracovaná, ale... Jo... To učarovala nám ta na streamu, učarovala nám ta lesa demo verze a všichni to chceme hned a vývojář, který už teďka víme, že je z Polska a pracuje pro něj uruguajský italk žijící v Praze a používají asety z Kingdom Come Deliverance, který jim Warhorse oficiálně teda dal, dělají něco naprosto čarovného a potřebujeme to hned, ale datum vydání neznáme. Takže Manor Lords, největší úspěch tohoto týdne rozhodně k desíti tisíců můž. A tady máme druhý vařící video z 5. října 2020 a bohužel, a to už bylo v tom sprešnu, takže možná se to k vám nedostalo, protože první vařící video bylo, ou, oh, Jedno z nejúspěšnějších, možná nejúspěšnější video Tartaruska vůbec za celý tenhle ten rok ještě před dovolenou a sice eh, Falklandský kuře, ale toho pátého jsme uveřejnili Heretic Burger, Heretic Burger, takže s Michaelem jsme dali dohromady heretikální hamburger, kde jsme použili ne jednu, ale dvě Morugi, trdýny dát z papričky, no tady se tady zrovna pěkně přidává Novnic, aby jsme věděli, že to má být prostě spicy a bylo to poprvé, co jsem baštil Borgir a bylo to, bylo to dobrý, bylo to velmi dobrý Vaření samozřejmě bude pokračovat, za, za nedlouho, egg, za nedlouho nám tam Vyskočí další, ne, vyskočí, dobře, jdeme efektivně tuhle tu středu, není to spoiler, není to žádný tajemství Jest, tady to turfut tastuje jdeme natáčet další jídlo, má další témat a spojovat to nebudu, ale jenom věřte, že ve středy, kdy má Michael doslova pravidelný volna, chodíme právě na jeho Dixieland točit tyhle stovařící sérii a vítězství je nám na dosah. <těk> <těk> tak, dále tu máme, 6. října, samozřejmě, jak si vedli regresivky za tento týden, tak jsou to regresivky, takže populární samozřejmě jsou, 6398 views od 6 října 383 na 13 ratio, což je vítězný ratio, a my jsme regresivky a po, nazval se mi nekontrolovatelným smíchem, protože tam bylo opravdu spousta věcí, které jsem se no prostě nekontrolovaně tlemil, bylo to jedny z těch vytlemenějších regresivek a věřte, že ten smích kurník potřebujeme, protože veškerý média a státisti jsou neskuteční bastardi. Pak jako bonusový video toho samého dne jsem vydal Vorno aktualizaci Suše, suše se sexy ospalým hlasem, protože jsem to dělal v půl jedné ráno předtím, jsem jsem chtěl spát a s tím mi řekl, hele, zaktualizovalo se ti Vorno, tak já jsem si, že on na sebe ubral tu povinnost, že budu kavrovat každý ten update, co do hry přidávají a podívali jsme se na Britáky a Francouze, který tam přišli, <laughs> A jako bonusový video, to není tak tolik related, ale pouhých 2359 views a 192 na 2 ratio. Ale to Vorno se tady nějak jako zatitlilo a už se na to udělal docela dost videí a hej, není to tak, že by se na to koukali stovky lidí, pořád jsou tam ty 2000, takže why not? Ovšem věc, která mi teda rozsekla moje břicho, rozsekla, rozsekla mě vejpů, nechala mě krvácet a v solné bolesti je moje první oficiální video o Battletechu, Battletech číslem 0.0, neboli 0. video, kde se vzal Battletech, kterýmu jsem i na Facebooku za 500 korun na týden zaplatil reklamu, aby mi to tam dovalilo lidi, aby se Battletech dostal mezi lidi, protože tady není vůbec populární ve s všema možnýma ostatními univerzama, od 7. října pouze 2610 sklédnutí, 285 na 7 ratio. Pravda, v komentářích, kde je 38 komentářů, je vidět ten nepoměr. A zrovna to vyšlo v té době, kdy bylo rozbité. Takže já si fakt myslím, že to prostě nefungovalo. A ty kdybyste tohle to prošli, jděte na to. Jedu tam do historie společnosti od roku 1980, jak teďka tady vidíte, jak se soudili s remake má mechů, což Japonci skvičeli a Japonci si nezas, by si zasloužili třetí atomovku za to, jak vypadaly první plastové modely na tom tabletopu a tak dále. A tak dále. Jo, to všechno v tomhle so videu je. A nikdo to nechtěl vidět, protože se chci asi zabít z toho. Toto je největší sklamání tohle, co tady ne, ta absolutní apatie. Když předchozí video od Battletechu, a Neptun má malý problém, začal sbírat Battletech, mělo přes 6000 tisíc lednutí to je prostě zlomek té popularity a to, to video předtím v podstatě bylo bez by snahy a tady už, tady už byl research, připravený články, sarna využitá a dopadlo to, jak to dopadlo, I am very angry. Takže, a jdeme teďka na sekundární livestreamovací kanál, takže skáčeme zpátky na 1. října. Jak si vedl podcast zpátku posledního září, nebo 1. října, bylo poslední září v pátek, ano, 30. 3170 views k dnešnímu ratio, což je na tyhle podcasty lepší, protože nikoho nezajímá, je to moc lidský, asi moc intelektuální lidi, 131 k 5 ratio, a průměrný slednutí, no dostali jsme se na 250, což je zázrak pro podcast, jo, když jsou regresivky, přijde 500 lidí, na podcast přijde 250, tak to prostě, byl jsem tam já, Česetka, Kraft, Johnny, Vix, Bobby, Patrick a pan Zerk a určitě se nám to míchalo, protože tady jsme máme další čísla, a pak nám přišel, jo, to jsem, me Medic se tam vyloupnul a zase přiloupnul, to je ten podcast, je prostě na Gildet a funguje to tak, mimochodem, abyste, to je důležitý, abyste se dostali, tohle ten interface by vám neměl být cizí, abyste se dostali ke všemu, co tak zveřejňuje a já to tam posti vydávám, tak je to na našem Gilded, což je lepší než Discord, ale slouží to stejnému účelu, akorát daleko víš se možnostmi. Odkaz na připojení se na tu síť je v každém průvodním, to znamená připnutém komentáři na videu. Jo? Je to takovýto gilde.gg bla bla vám to ukážu, ne to všude. Takhle si rozkliknete všechny průvodní komentáře, je to tady pro memes a hraní máme guild To je Takže jo. Podcast, Rings of Power jsme probírali, Andora jsme probírali, Cyberpunk Engine jsme mnoho dalších věcí. A celá poslední hodina byla o vozíčkách, o židovských vtipech. A VIX nám třeba povídal o Terra Invicta, do čeho se zabořil, a já jsem mu to nedokázal vydržet, protože má těch prvních 10 hodin neskutečně nudných a na to jsem prostě neměl čas. Takže další stream. 2. října jsem zařel záznam Volvo 3 s Bobem o jedné půlnoci, což je ještě předtím, než se hra krompětně rozsypala s otevření. Celé veřejnosti zadarmo. To znamená, že nám to ještě fungovalo a World War 3 nás pochopitelně baví. Byl to půlnoční překvapivý stream, přišlo relativně dost lidí na to, že to byl v podstatě neoznámený stream, 230 je na neoznámený dost. Takže hej, followy na Twitchi občas i fungujou a bavilo nás to, protože je to World War 3 a byla funkční. Byla, byla tam samozřejmě spousta frustrací, ale bylo to ono. Takže jak si to vedlo? 4000 views, to víc než moje battle video, fuck you. 2. října 148 na 4 ratio, jo tady víte, že to ratio je jako málo aktivní, ale ty views tam prostě jsou, protože je to M -M Battlefield Call of Duty style hra a toto prostě tahá. Co tu máme dále? A ah, je yes, final stream, který byl zasažený tou nefunkčností, protože tohle se mi na stream hra Hammeru Immortal ještě nestalo. Pouhých 2463 shlédnutí z 5. října, ratio 91 na 0, což je nevýdaný, protože když se podíváte na všechny záznamy stream Hammeru Immortal, tak přesahují třeba 4000 zhlédnutí. Iniciální měl 7700, když jsme začali. Samozřejmě ten úpad tam vždycky je, protože je to spousta hodin a lidi to nestíhají sledovat, ale nestalo, nestalo, se ještě, aby úpadek byl prostě přes 400 na 2000 něco. Jo? to je. Vyšlo to právě toho pátého, kdy už celý YouTube, nejenom můj kanál, byl zafektovaný tím, že během těch tří dnů se to lidé nemohlo dostat do cyklu, protože to bylo broken. Toho pátého byla teda středa, a já jsem ten glitch objevil až ve čtvrtek a říkal jsem si, no tak to prostě mám sociální sítě, nazdílím to jenom, že lidi jsou líní, lidi jsou zvyklí pouze na to, co jsou zvyklí a klikají hlavně na YouTube a co si bude, vždycky potřebujete tu stínovou audienci, která nekomentuje, nelajkuje, ale jenom slepě sleduje, protože to zdraví jádro si to video najde vždycky. A těm největším u Gabuga se tohle stop potom nedostalo. To bychom měli všechno tak, že hlavní video bylo Game Marshall 59, Unboxing Salvage Boxu, to, co je Manor Lords, Heretic Borgir železná kuchyně, nekontrolovatelný smích, regresivky 259, Warning Order, aktualizace suši s 60 ospalým hlasem, BattleTech 00, please watch that fucking video, Rings of Power, Under, Cyberpack Edition, podcast BGC číslo 3, Horror <koh> 3 s Bobem o jedné půlnoci, Streamhammer Stream -er Immortal, epizoda 8, welcome to Estel, spoiler, devítka je finální, už jsme to odstreamovali a už se zpracovává záznam. A pak jsem ještě do tohohle z toho recapu dám Speciální události A to je co jsem dával na facebook Takže co je? První věc 1. října ve 2.28 odpoledne Jsem vám ukázal P.P. Hardnau momentální práce Na virtuální realitě Star Wars Jedi Knight Jedi Academy A to je něco co potřebujete Jury pak na Gilded A to je důvod abyste šli na Gilded Dával výběrovské videa z Jedi Outcast Ve VRku a vypadá to naprosto úžasně a asi to potřebuje a dost možná to urychlí moje akvizice nového VR setu, protože moje HTC, jak víte, moc dobře umřelo, protože base stationy přestaly fungovat a ono to bez nich nedává. Dále, 5. října jsem sdílel od Heroes Orchestra jejich první oficiální veřejnostní koncert, jejich 5. výročí, z 24.9., kde sám velký zakladatel Hero soundtracku Paul Anthony Romero dorazil, a to mám tady před... Tady přijde, tady přijde, kde tady přijde, Michal Bilina, Krištof, tak, kudy přijde... Tady jo, máme mistra! Takže pro kulturní lidičky z vás, sám Paul Anthony Romero, otec všech Heroes soundtracků, byl ve Varšavě a oslavil spolu s Heroes orchestrem varšavským jejich soundtracky a svoje soundtracky. Hlavně svoje, on je, on je napsal, jo, takže... Pátý narozeniny Heroes, Heroes, orchestru, úžasná věc. Dále jsem sdílel Field Training Exercise or Breaker 7, to, kde jsme dělali ten vlogi, vlogi s Michaelem, jak jsme s Mariňákem asi byli zastřílet, tak jejich oficiální video tady nemůžu zvuk, protože Zbinda na to udělal krásnou kompilaci, takže na to mrkněte, je to na oficiálním kanálu klubu vojenské historie Devil Dogs. There's, there's a dead guy. <laughs> ne, to bylo vyšetření. Našich mariňáckých reaktorů, a je tam všechno, co jste viděli. A je tam samozřejmě záběr i na ten náš ambush v noční, co se tam dělal, Takže, hej, mimochodem, stále se k ním můžete přidat, kdyby vás to zajímalo, stačí zkontaktovat. Piu, piu. Oh no, I am empty. <laughs> tak, a jako finále, jenom taková vedlejší věc. 7. října oficiálně oslavil Mortal Kombat své 30. narození, A to je všechno, už jsem vám sebral 16 minut času, tohle to byl recap Tartarus Cast, mezi dny. 1. října 2022 až 7. října 2021 na, na, hlavním kanále, zde, kde vidíte toto video, na sekundárním kanále Tartaruska s livestream záznamy, kde dávám všechny záznamy livestreamu, jaké překvapení. Podívejte se na Gilded a samozřejmě ve finále Patreon a Piky, věci co, tohle to, co tady dělám, umožňujete, protože YouTube vyplácí strašně malý peníze, žije to, žije to z Patreonu, z Piky, a z Twitche, Takže máte na to od 5 dolarů na piky a Patreonu máte dárečky, doktegy, 30 smutný placky, však to znáte. Uvidíme se v další produkce. Šalom! A tohle? Ne nečekám, že tohle bude někdo sledovat, ale pro mě je to důležitá administrační věc a připomínková věc pro ty z vás. Skvělé, mi napište v komentářích, co jste prošvihli, nebo co vám, ne tak prošvihli, ale co vám prostě systém, kterýmu máme věřit, že to k vám dostává, neukázal. Tak jo. V recapu za tedy na zdar není dostříhat další produkce, protože. Věci se dějí a máme další, další hry, které musíme objevit. Češ!